Je to moje první přednáška, po tom workshopu jsem taky nervózní, takže se mnou mějte trochu trpělivost. Já jsem vám přišel říct dneska, co je to CMS, headless CMS a proč by vás to mohlo zajímat. Těžko říct, čím to přepínám, asi takhle. Tak, jak je většina dneska stránek nějakých větších korporátních udělaná? Je to jediná odpověď a je to většinou WordPress. WordPress je super v tom, že stačí fakt jako lusknout prstem a máte prostě něco hotového, ta podpora je obří, jo, i jako co se týče Fiverru, spousta společností už na tom jako frčí delší dobu. Co je ale WordPress trošičku, představte si ho jako takového staršího dědu, co ho zajímá jenom ta jedna jediná stránka. Super. Jo, už ho nezajímá zase tak moc nějaká mobilní aplikace, co máte, nezajímá ho zase tak moc nějaký, že byste ten samý content, co máte v tom svém WordPressu, chtěli dát do nějakého podcastu. Nedej bože, byste chtěli udělat ještě jednu stránku, která by reuzovala ty samé data, co máte v tom WordPressu. No, takže proč toho dědu to vlastně tak moc nezajímá? Představme si tady ty dvě věci. Nalevo máme vlastně WordPress, jak vypadá, napravo vidíme, jak vypadá headless CMS. Headless se jmenuje, protože vlastně nemá hlavu. Můžeme si to představit tak, že to tělo je vlastně ten content, všechny ty informace, články, blogy, historie firmy, o nás a tak dále. A nahoře je ta hlava. U WordPressu to funguje tak, že vlastně má jednu hlavu, což je ta WordPressí hlava. Když děláte title prostě nebo nějakou domácí stránku, to, co tam napíšete, tam bude nahoře. U toho headlessu vy si s tím můžete mnohem víc vyhrát a dát si tam těch hlav mnohem víc. Takže vlastně reusujete ten samý content, jak jsem říkal. Jo? WordPress, děda, má prostě jednu hlavní stránku, headless CMS připojíte mobilní aplikaci, připojíte ty samé data, dáte to nějaké podcastové platformy, nebo dáte i tu jako hlavní aplikaci, jak máte. Tak, co to znamená? Když byste chtěli udělat ještě jednu aplikaci a máte WordPress, těžko ji tam narvete a budete muset duplikovat ty data. Tím pádem, když budete psat nějaké blogové příspěvky, musíte si je napsat i tam. Když změníte nějakou historii firmy, dáte nějakou novinku, musíte to zase psát na 2 místa. Takže to je jako ideální case vlastně, že máte to headless CMS, který je takovej single source of truth. A vlastně i když máte nějaký banner, to je jako, představte si to, že máte třeba nějakou novou promotion, jo? Že máte třeba 15% slevu na všechny vaše produkty a chcete to propsat. Takhle byste museli jít do každé z těch aplikací a tam to vlastně psat, že ale 15%, nedej bože, by se to změnilo na třeba 8%, jo? Takže zase tady takové kolečko. U toho headless CMS je tam vlastně výhoda v tom, že to máte všechno na jednom místě. Tak, musíte ale trošičku přenastavit tu svoji hlavu na to, jak vlastně tvoříte ten content. Už to není tak jednoduché, jak v tom WordPressu, že přijdete, nasázíte tam prostě pár věcí pod sebe a máte hotovo. Musíte nad tím přemýšlet trochu jako na nějakýma informačníma kouskama. Jo? Například ten podcast. Uděláte si podcast, máte třeba nějaký produkt, který je zmíněný v tom podcastu a máte třeba i nějakou jako promotion, nějakou slevu nebo nějakou speciální akci zase na ten produkt. Vy si tady ty Lego kostky vlastně můžete vzít a jako mix and matchovat si je, jak vlastně potřebujete. Každá z těch kostek by měla fungovat samotná, ale když uděláte nějakou speciální stránku, na které budete mít podcast, pod ní budete mít prolinkovaný ten produkt a třeba nad ní budete mít ten latest promotion, tak zase můžete jako zvýšit svůj prodejní lifecycle. Je to trochu náročné a je tam nějaký určitý jako learning curve, kdy vlastně přejdete z toho WordPressu, kdy píšete fakt jako pod sebe do nějakých jako těch Lego bloků, ale přesně proto jsme tu my jako firma, co vám s tím pomůže a dají se s tím potom postavit fakt pěkné věci a vzít ten content na trošičku vyšší úroveň. Tak, možná si říkáte, OK, headless CMS, to je super, ale vypadá to jako dost práce, kdy se mi to vyplatí. Vyplatí se to, když vlastně ten web vám vydělává ty peníze a to CMS zaplatí samo sebe. Máte nebo uvažujete o víc aplikacích, pokud máte jeden web, asi headless CMS nebude úplně pro vás a máte víc týmů, co v tom headless CMS pracuje. Tak, ten vlastně dream je teda mít skvělý content a dávat ho úplně všude. Co my jsme po 6 letech snažení se tady v tom oboru našli jako naše nejoblíbenější CMS je Strapi. Je to vlastně francouzská firma, která šla do Ameriky hledat funding a je na ní super to, že je open source. Takže vlastně není tam žádný jako black box, všechno je to open source, dá se k tomu kontribuovat. Naše cesta ze Strapi je celkově jednoduchá, my se snažíme být nejlepší Strapi partner na celém světě a to nám vlastně pomohlo se dostat do různých firm. Ze Švýcarska je to největší AXA, Salt a Siemens a dostat nás to i na celý svět, ale hlavně se snažíme Švýcarsko a Česko.
Tak, jestli něco si chci, abyste si z toho odnesli, že tady vidíte ten dav těch jako Lego panáčků. Pokud byste chtěli trochu vyrůst a být větší, přemýšlejte nad headless a přemýšlejte nad contentem jako nad Lego kostkama. Díky moc.